Po druhé se v Petřkovicích na sklonku měsíce dubna pálily čarodějnice. S podporou obce se o akci postarala místní základní škola a sbor dobrovolných hasičů. Loni jsme z toho měli strach, že se to neujme, ale přišlo obrovské množství lidí, takže jsme to zopakovali znova. Ohlas ze strany místních obyvatel byl velmi kladný, což dokázal vysoký počet zúčastněných. Tento účelem jsme zakoupili vlastně stán nový, kde se můžeme skvat, protože v 6 hodin má pršet, ale doufám, že nebude. Děti se pak bavily u různých soutěží. Rodiče měli možnost posedět u něčeho dobrého. Všechny děti, které absolvují tady ten okruh soutěží, tak dostanou sladkosti od hasičů a od obce. Celou akci připravili naši dobrovolní hasiči, za to jim moc děkuji. A škola si připravila různé soutěže a školka přijde s programem po 6. hodině. Já jsem tady poprvé, takže nevím, co to čekat, ale je to fajn potkat tady sousedy a známé a nové lidi. Je to super, jak to ti hasiči připravili. Pro děti je to moc pěkné. Děti se bavili u různých soutěží. Rodiče pak měli možnost posedět u něčeho dobrého. V Petřkovicích se naučí lidé chodit na všechny akce, které pořádáme. Takže je to takový, řeknu, musíme se pochlubit, že na všech akcích, co se pořádají, tak prostě máme hojnou účast, což je dobře, protože bez dětí by to ta obec nežila. Čarodějnici na poslední cestu věnovali místní děti básničku a písničku. Poté již byla hasiči umístěna čarodějnice na vatru a z rukou místního starosty byla slavnostně zapálena. Kdo má zájem, tak si opět zbuď tam může, tam je takový malý ohniček a hasiči nachystali klacky, párky, takže děti můžou klidně opíkat. Z Petřkovic Markéta Aníková.